Divadlo za časů korony. Dne 12.3.2020 přišlo vládní nařízení, které si nikdo z nás nedovedl představit ani v nejdivočejších snech. Najednou jsme si museli zvyknout na stav, kdy to, co člověk měl za to, že neodkladně a bez výhrady musí, prostě nebude. Do 13.3. se zkoušelo, 14.3. byla ještě technická a osvětlovací zkouška a od následujícího pondělka jsme byli uvrženi do stavu, který nikdo z nás nezažil. Vzhledem ke třem rozkoušeným inscenacím herci pokračovali v učení textu. A jinak chvilku nebylo nic. Velice rychle se ale nic změnilo v něco. Prakticky přes víkend začala garderoba šít roušky. Přidali se herci, ale třeba i paní ekonomka. Výsledné číslo bylo kolem 2600 roušek. Roušek pro Klaudiánovu nemocnici. Pro dům péče Českého červeného kříže. Dobrý den, tady Žaneta Benešová, Městské divadlo Mladá Boleslav. Potřebujete nějaké roušky? No samozřejmě, žádným takovýmhle darem nepohrdneme v téhle době. Dobře, tak jo, tak já jsem tady. Dobře, čekám. Díky moc, jdu tam. Ano. Pro gynekologicko-porodnické oddělení, dětské centrum nebo dům seniorů. Vše bylo distribuováno osobně nebo přes sídlo boleslavských dobrovolníků, služby a školení Mladá Boleslav. Počáteční beznaděj byla vystřídána solidaritou, v našem případě oslovením společností firmou Matějovský Semil. A do divadla začíná proudit množství darovaných látek. Paní ředitelka magistra Žaneta Benešová navíc projevila velkou sounáležitost s dalšími divadly a na své náklady nechala vyšít jména profesionálních scén. Rozeslala roušky i do spousty dalších divadel. Nejen roušky, ale byly v době nouzového stavu třeba. A tak se divadlo ve spolupráci s magistrátem města Mladá Boleslav na chvíli proměnilo ve výdejní bod dezinfekce pro občany Mladé Boleslavy. A opět pomáhali kolegové. Technici, rekvizitáři, osvětlovači. Vedoucí umělecko-technického provozu, paní ekonomka. Ani umělecké vedení v té době samozřejmě nezahálelo. Umělecký šéf Petr Mikeska, dramaturgyně Lenka Smrčková a zvukař Jan Kubín se pustili do výroby pořadu Hovory v roušce, které jsou dosud k vidění na našem YouTube kanálu. Po úctyhodných 39 dílech pak navázali dalším formátem, tentokrát ve spolupráci s knihovnou města Mladá Boleslav. I pořad Knížky bez roušky se setkal s velkým diváckým ohlasem. Divadlo zároveň na YouTube kanálu odvysílalo celkem 7 inscenací, dokument o divadle a klavírní koncert virtuóza Miroslava Sekery. Co nám zahrajete jako další skladbu? Já bych vám zahrál etídu Claude Debussyho, impresionistického francouzského skladatele, a je to etída arpeggionová. Čas korony umělecký šéf s dramaturgyní využili k jednání s agenturami a vyřídili dramplán až do roku 2022, včetně zajištění tvůrčích týmů. Někteří členové uměleckého souboru si poprvé zkusili, jaké to je zkoušet online. Text ve scénáři, herec, režisér, každý jinde. Boleslav, Praha, ale také Mnichov. Obchodní oddělení sice zůstává veřejnosti uzavřeno, ani tam práce ale rozhodně nestojí. Ve spolupráci s tajemnicí divadla to byly telefonáty, přesouvání, hledání náhradních termínů, soustavná komunikace s předplatiteli, hostujícími soubory, hostujícími herci, partnerskými divadly. Vlastně nejtěžší práce asi je teď, protože ten hrací plán do konce roku 2020 už byl vlastně z 98% hotový a teď tím, že se to všechno ruší, tak je velice těžké a složité najít tam ještě nějaký skulinky k tomu, aby se ta představení vlastně přehodila a dala ještě odehrát do konce roku. Takže teď je to taková velká křížovka
a vlastně takový rébus, jak to poskládat, protože ty dny, které byly volné, tak zase se třeba dostaneme do situace, že už ty herci, kteří chceme, tak už mají zase obsazené termíny, takže je to velice složité vůbec to poskládat tak, abychom to dali dohromady. Určitě dojde k tomu, že asi i to letošní předplatné se bude přetahovat do roku 2021, že vlastně to poběží třeba až do března nebo do jara, abychom to všechno těm abonentům stačili odehrát. No. A jak teda probíhá teďka váš pracovní den v tomhletom specifickém stavu? Teď momentálně teda se tam střídáme, jsme tam teda po jednom, abychom se všichni teďko jako nestřetli. Jsme tam pořád pro ty diváky, vyřizujeme teda telefonicky, mailově. Teď momentálně teda pro osobní styky je obchodní oddělení zavřené, ale vlastně diváci i tak volají, ptají se, kdy se budou hrát ta představení, na kdy je co přeložené, kdy se začneme vracet peníze, od kdy bude otevřeno, jestli jim to stačíme všechno odehrát, jestli prostě bude všechno tak, jak oni čekají. I ty maily samozřejmě chodí, není to už takový množství, jako třeba při běžném provozu, to třeba denně vyřídíme 70-80 mailů, teď je tak 15 jako za den, takže je to jako mírnější, ale ty telefony, ty jako pořád tam zvonějí, takže pořád máme co dělat. A navíc, jak říkám, ještě k tomu plánujeme vlastně ten další čas, protože to, že se nehraje, neznamená, že vlastně se nic v tom divadle neděje. No, musíme plánovat i tu další sezonu, i vlastně s ostatními divadly, že to Kladno, Pardubice, tak pořád jsme v nějakém telefonickém kontaktu a už se řeší, co budeme hrát na jaře v Pardubicích, v Kladně a v jiných divadlech. Tak jenom tuhle cestu asi můžeme využít, aby jsme ubezpečili diváky, že se budeme snažit všem nějak vyhovět a ať určitě, jsou s náma trpěliví, že všichni děláme, co můžeme. A všechny informace o tom, kdy budeme otevřeni, kdy co bude, tak bude na Facebooku, na webových stránkách a v okamžiku, kdy otevřeme, tak samozřejmě budeme rádi, když diváci přijdou a budou si kupovat nebo naopak budou zase chtít samozřejmě ty peníze vrátit. Mravenčí práce, za kterou stojí v číslech následující výsledky. 41 představení v rámci předplatného pro děti a mládež a volné kasy bylo zrušeno bez náhrady. 55 představení je přeloženo s novým termínem nebo na nové termíny čeká. 3 zájezdy byly zrušeny bez náhrady, 11 zájezdů přesunuto do sezony 2020-2021. Také v některých prostorách divadla došlo ke změnám. Například garderoba se dočkala nejen vymalování. A nastal den 4. května, kdy se do divadla pomalu a zvolna vrací život. Zatím jen opatrně, za dodržování přísných hygienických opatření a nároků. Ale je to obrovská radost. Inscenace Na ústupu v režii uměleckého šéfa Petra Mikesky s Karolínou Frideckou, Petrem Prokešem a hostujícím Dušanem Sitkem měla svou premiéru na velké scéně místo původně plánované malé scény. Klíčové ovšem je, že se premiéra uskutečnila. A paní ředitelka, umělecký šéf i herci už vyhlížejí veselější zítřky. Chce to dát ten talíř na zemi? Ty jsi ještě neslyšel o létajících talířích? Poslední dobou je to čím dál horší. Každou chvíli mluvila o tom, že to takhle dál nejde. To ona přece tak nemyslí. Tak proč to říká? Ona si myslí, že na její manželství je něco neskutečného. No, to mám možná pravdu. 11. června byla odpremiérována inscenace v režii Zdeňka Bartoše Familie. Jak byla ta otázka? Já si ji pamatuju. Právě v poledne. Jo, ten hned s těma ušima, jo. Takže, to bylo ten Jich proti severu, nebo se proti... Clark Gable. Jo, Clark Gable. Tak, spokojený. Další otázka. Ne. Clark Gable nehrál ve filmu Pravé poledne, ne Právě v poledne. V tuto chvíli již pracujeme na dvou inscenacích, jejichž premiéra přijde na podzim. Mistrovská lekce a Tisíc tváří Adiny snad již spatří světlo světa za normálních podmínek. Divadlo prokázalo svou pohotovost, flexibilitu, profesionalitu, ale především schopnost svými možnostmi pomoci. A nehovoříme tím o rouškách a dezinfekci. Myslíme tím kvalitní zábavu, spojení s uměleckým dílem v jiných formách, dobrou náladu a pozitivní mysl. To, čeho nám bylo velice třeba. Ať je tento film nejen vzpomínkou na výjimečné období, ale především poděkováním všem, kteří se nebáli, pomáhali,
hledali cesty, formy a řešení. Těm, kteří nebyli v první linii, ale třeba v té další již ano. Děkujeme.